So we'd like to speak a little bit about karma and reincarnation. Takže bych rád trochu promluvil o karmě a reinkarnaci. From the Bhagavad Gita. Na základě Bhagavad Gity. Bhagavad Gita spoken by Lord Krishna 5,000 years ago. Což je dílo, které vyslovil pán Krishna před 5000 lety. So Krishna says, Purusha prakritisto hi punkte prakritijan gunan karanam gunasangosya sarasat yoni janmasu. The living entity in material nature thus follows the ways of life, enjoying the three modes of nature. This is due to his association with that material nature. Thus he meets with good and evil amongst various species. Takže Krishna říká, živá bytost žije v hmotné přírodě a užívá jejich 3 kvalit. To je způsobeno jejím stykem s touto přírodou, tak se setkává s dobrem a zlem v různých životních formách. So, every creature is a separate, individual, eternal living being. Každý tvor je věčná, oddělená, individuální živá bytost. There is a spiritual particle called Atma. Existuje duchovní částečka zvaná Atma. And that spiritual particle is actually the person. A tato duchovní částečka je ve skutečnosti osoba. As long as he's in the material world, his spiritual personality is not fully exhibited. A dokud je v hmotném světě, tak její duchovní osobnost není plně projevena. That's why he appears in a very small seed-like form. Proto existuje v takové velice malé formě podobné semení. And according to his consciousness, he receives a body made of material energy. A podle toho, jaké má vědomí, tak dostává tělo vytvořené hmotnou energií. That body may take the shape of an insect or a human being or a dog. To tělo může mít tvar nějakého brouka nebo člověka nebo psa. Depending on his consciousness. To záleží na vědomí té osoby. The body that we have or that anyone has, any soul, is a manifestation of their consciousness. To tělo, které máme nebo které kdokoliv má, jakákoliv duše, je projevem vědomí této duše. And according to the changes of consciousness, the living entity changes his body. A podle změn vědomí mění živá bytost svoje tělo. In this body also, when we begin, we have a little tiny small body, then a baby's body. V tomto těle také, když jsme začínali, na začátku jsme měli úplně malinké tělo miminka, potom o něco větší tělo dítěte. The consciousness changes. Vědomí se mění. You can imagine a grown-up person having to remain inside a mother's womb for 280 days. It would be very difficult for him. Můžete si představit, kdyby dospělá osoba měla pobývat v lůně matky po nějakých 280 dní, to by pro ní bylo velice těžké. He would have all kinds of complaints. There's no air in here. I'm not comfortable. Where there's no lights. Určitě by se stěžovala na hodně věcí. Není tady vzduch, není tady pohodlí, není tady světlo. Because his consciousness is developed. Protože vědomí dospělé osoby je vyvinuté. Whereas in the body of the small embryo, the consciousness is not fully developed. Ale v těle malého embrya vědomí není plně vyvinuté. Now, at the crucial time of one's death, let's speak about human beings now, because we're all human. At least we have human bodies. Takže my jsme lidé, nebo aspoň máme lidská těla, tak budeme mluvit o lidských bytostech a co se týče klíčové doby smrti. So naturally we're concerned about our situation. Takže budeme se teď zabývat naší situací. Because it is a crucial opportunity, this human form of life. Protože taky tato lidská forma života je klíčovou příležitostí. After leaving this body, that individual spirit soul does not die. He does not meet with destruction.
po opuštění tohoto těla duchovní duše nezaniká, ale existuje dál. This is the nature of spiritual energy, is that it's eternal and it's never destroyed. To je povaha duchovní energie, že je věčná a nikdy není zničena. Even in physics they say that you cannot destroy matter. So if matter cannot be destroyed, then imagine spirit. I ve fyzice se říká, že hmotu není možné zničit, tak když tohle je taková situace, tak potom tím spíš to platí o duchovní energii. The difference between spirit and matter, or one difference is, that matter can be mutated. It can change shape, whereas the soul does not. A jeden z rozdílů mezi duchovní energií a hmotou je, že hmota se může měnit, nabývat různé tvary, ale duše se nemění. Nachedyo yam adahyo yam aklidyo shoshevacha nityasarvagatastanu achalo yam sanatana. The soul cannot be cut into pieces, cannot be burned, cannot be moistened. Duši není možné rozsekat na kousky, není možné ji spálit nebo rozmáčet. That individual spirit has to go on living forever. Tato duchovní částečka žije dál na věky. That's what we are. We are that spirit person that has to go on living forever. A to je, co jsme my. My jsme tato duchovní částečka, osoba, která musí žít věčně. We have no choice. Nemáme na vybranou. It's not that this idea that if you accept a particular savior, you'll live forever. Že to není tak, že pokud přijmete nějakého spasitele, tak budete žít věčně. That's misleading. Tohle to je matoucí It's představa. misleading because it makes you think that if I don't accept such and such a person, then I won't live forever. Protože pak si myslíte, pokud nepřijmu tu a tu osobu, tak nebudu žít věčně. But no, everyone lives forever. Ale ne, každý žije věčně. Now the question is, what are we going to do forever? Ale teď je otázka, co budeme dělat po tu věčnost. Yeah, it's a long time. To je dost dlouhá doba. So make your plans. Takže dělejte si plány. Will you stay in Prague forever? Chcete zůstat v Praze na věky? Well, in the material world, our choices are somewhat forced upon us. A v hmotném světě jsou tyhle volby nám určitým způsobem vnuceny. As soon as we come to the material world and we get a material body, that starts the actions and reactions. Jakmile přijdeme do hmotného světa, dostaneme hmotné tělo, tak tím začínají akce a reakce. Action and reaction means karma. Akce a reakce, to znamená karma. Karma means action and reaction. Karma je akce a taky reakce. Every act that a living being performs is calculated. Každý čin, který živá bytost vykoná, se započítává. And it is affecting a reaction. A taky má za výsledek určitou reakci. The human beings who perform good actions, they will get good results. A ty lidské bytosti, které dělají dobré akce, tak budou mít dobré výsledky. Persons who perform passionate actions will get passionate results. Ty, kdo dělají vášnivé činy, tak budou mít za to vášnivé výsledky. Passionate result means that mixed, somewhat favorable and somewhat unfavorable. Vášnivý výsledek znamená, že je to smíšené, něco je v tom příznivého, něco nepříznivého. And activities in the mode of ignorance bring totally unfavorable results. A činnosti na úrovni kvality dobra přinášejí naprosto nepříznivé výsledky. The sum total of all of our activities and our consciousness at the final stage of death indicates what type of body one will go into next. Takže souhrn všech našich činností a naše vědomí v době smrti určuje, jaké tělo dostaneme potom. If his consciousness, the sum total of his consciousness is
very high and very good and full of knowledge, then he'll get a very good body. Pokud je něčí tělo nebo něčí vědomí, pokud je velice vyvinuté a plné poznání, tak taková osoba dostane velice dobré tělo. Perhaps a human being again, or maybe even higher, like a demigod or an angel. Může to být znovu lidská bytost, nebo ještě něco vyššího, polobůh nebo anděl. If the consciousness at the time of death is low, for example, the consciousness is like that of a worm, then he gets the body of a worm. Pokud je vědomí v době smrti na nízké úrovni, když má někdo třeba vědomí jako červ, tak dostane tělo červa. Or if he has the consciousness of a dog, then he gets the body of a dog. Nebo pokud má vědomí psa, tak dostane tělo psa. This changing body is determined according to our desires. A tyto změny těl jsou dány našimi touhami. We choose the type of body we like. My si vlastně vybíráme druh těla, jaký se nám líbí. Sometimes they ask people what type of body you would like to have in your next life if you could be something. Někdy se kladou takové otázky lidem, jaké byste si přáli mít tělo v příštím životě, kdybyste se mohli být. Some people say I'd like to be a horse, some people say I'd like to be a cat. Tak někteří lidé říkají, no já bych byl rád koněm, nebo já bych byl rád kočkou. So someone who's thinking I would like to be a cat, he may get his desire fulfilled. No, takže ten, kdo si myslí, že by chtěl být kočkou, tak tomu se ta touha může dobře splnit. Now, when the soul enters into that little cat body, he doesn't actually become a cat, but he's inside the body of a cat. No a když duše vstoupí do toho malého kočičího těla, tak se nestane kočkou, ale je v těle kočky. Just like there's a soul inside this body. Jako tady v tom těle uvnitř je taky duše. But I'm not this body. Ale já nejsem toto tělo. And you're not your bodies. A vy nejste svoje těla. Someone may say, yes, I am. Někdo může říct, ale já jsem. Some people think, I'm this body. This is me. Lidi si myslí, já jsem toto tělo, tohle to jsem já. But if I say, show me your hand, ale když řeknu, ukaž mi svoji ruku, I say, this is my hand. tak řeknete, tohle je moje ruka. And this is my leg. To je moje noha. This is my head. Moje hlava. This is my heart. Moje srdce. And if I say, where are you? A když se zeptám, kde jste vy, And he doesn't know where he is. tak najednou nevíte. That means that you are not your hand, because you said my hand. You did not say I hand. Znamená, že nejste tahle ruka, protože jste říkali, to je moje ruka, ne já ruka. My hand means there's some owner of the hand. Když je moje ruka, to znamená určitě taky nějaký vlastník té ruky. My brain. Můj mozek. Not I brain. Ne já mozek. My brain, my mind. Můj mozek, moje mysl. I changed my mind. Já jsem prostě si to rozmyslel. Změnil jsem mysl, se říká. Who changed your mind? A kdo teda vám změnil tu mysl? Or who changed my mind? Nebo kdo mi změnil mysl? I did. Já jsem to udělal. But I'm not the mind, and I'm not the brain. Ale já nejsem mysl, já nejsem mozek. I'm not the arms. Nejsem ruce. Because I saw a man once, he had no arms and only one leg. Taky jsem jednou viděl člověka, který neměl žádné, ani jednu ruku a jenom jednu nohu. And he was still living. A pořád žil. So it means he wasn't the arms and he wasn't the legs. To znamená, že on nebyl ty ruce ani ty nohy. Not the arms, not the legs, my brain, my mind. Takže nejsem ruce, nejsem nohy, tohle je můj mozek, moje mysl. Where are you? No a kde jste vy? It's a good question. Very important question. Dost dobrá otázka. Socrates said, know thyself. To říkal Sokrates, poznej sám sebe. We have to know who we are before we start trying to figure out life. Musíme nejdřív vědět, kdo jsme, než si začneme dělat představu vůbec o životě. We are that spirit soul that is part and parcel of the Supreme Spirit. My jsme duchovní, která je nedílnou částí nejvyšší duše. By nature, the soul is divine.
Svou povahou je duše božská. That's very good news because it means intrinsically all of us are good spirit souls. A to je dobrá zpráva, protože to znamená, že v skutečnosti od přirozenosti jsme všichni dobré duchovní duše. That's why we have the inclination to do good things. A proto máme sklony dělat dobré věci. Because by nature we're good. Protože svou přirozeností jsme dobří. Because we're part of the supreme good. Protože jsme částí nejdobřejšího. But there's this other inclination to do bad things. Ale pak máme taky jiné sklony dělat špatné věci. But that's not natural. That's a disease state. Ale to není přirozené, to je chorobný stav. And now that we've reached this human form of life, we have the opportunity to purify ourselves of this diseased consciousness. A teď, když jsme dospěli tady do lidské formy života, tak máme příležitost se očistit od toho chorobného stavu vědomí. And the highest attainment of purified consciousness is Krishna consciousness. A nejvyšší úspěch, kterého lze dosáhnout při očišťování vědomí, je vědomí Krišny. That consciousness brings one full knowledge and full bliss eternally. To vědomí o sobě přináší plné poznání a plnou blaženost na věky. That is our natural constitutional position. A to je naše původní přirozená pozice. We are not meant to suffer and be in anxiety and go through birth and death. My nejsme určeni k tomu, abychom trpěli a byli plní úzkosti a podstupovali rození a umírání. This birth and death cycle here in this world is not for us. Tento koloběh rození a umírání v tomto světě není pro nás. How many people here are in favor of death? Kolika lidem tady se líbí smrt? You're in favor of death? Ty máš rád smrt? No one's in favor of death here. If we took a vote, how many people think that death is a very nice thing? Když bychom takhle hlasovali, kolik lidí si myslí, že smrt je velice pěkná? You think it's a good thing? Ty si myslíš, že to Only dobrá. one out of the whole group. Jeden z celého sálu. How many think disease is a very nice thing? A kolik lidí si myslí, že nemoc je moc dobrá věc? Nobody's so eager about disease either. Tak nikdo tady asi nechce být moc nemocný. But what is the nature of this world? Full of disease and full of death. A jaká je povaha tohoto světa, že je v něm mnoho nemocí a mnoho smrtí. So that sounds like a incompatible situation. Takže to je taková nepatřičná situace, to vypadá. None of us like death. Almost all of us don't like death. And none of us like disease, but these things are forced upon us. Že skoro nikomu z nás se nelíbí smrt a nikomu se nelíbí nemoc, ale přesto nám jsou tyto věci vnucovány. The question should be why? Takže bychom se měli ptát, proč. Why must I be subjected to these miseries? Proč musím být vystaven tady tomu utrpení? Against my will. Proti svojí vůli. That is the beginning of spiritual inquiry. A to je začátek duchovních otázek. And that is a wonderful beginning. And if one sincerely pursues that line of questioning, his life will become perfect. To je velice dobrý začátek a pokud někdo bude upřímně dál pokračovat s takovými otázkami, tak jeho život bude úspěšný. By asking those questions very philosophically and sincerely, one will get the opportunity to hear from a bona fide spiritual master. Když se budeme filozoficky a upřímně ptát takové otázky, tak získáme časem příležitost ptát se pravého duchovního mistra. Then, under the guidance of the bona fide spiritual master and the Vedic literatures, one can be guided out of this material miserable situation back to the spiritual situation. A potom pod vedením duchovního mistra a védských písem může být člověk vyveden tady z té strastiplné situace zpátky do duchovní situace. So, we just wanted to give you a little introduction into Vedic thinking this evening. Takže jsme vám takhle chtěli aspoň dát takový úvod do védského uvažování dnes večer. We have many books available in the back if you're interested to go further into this transcendental knowledge. Tam nahoře máme spoustu knížek, pokud máte zájem dál se pohroužit víc do tohoto transcendentálního poznání, můžete se potom podívat. Thank you very much. Hare Krishna. Mnohokrát vám děkuji.
jenom máme teď možnost, pokud by někdo z vás měl okamžitě teď na mysli nějakou otázku spojenou tady s tím tématem, o kterém jsem mluvil, tak se můžete přihlásit a já to přeložím Maharajovi, nebo můžete říct přímo v angličtině otázku. No? Říkáte, že teda záleží na mysli v době teda smrti, tak co potom děti, kteří vlastně tu mysl nemají nějak pravděpodobně asi na dobře vysoký úrovni, takže ty novonarozeněta potom tím pádem se s ní stávají teda nějaký ty naničený červy nebo tak dále. You said that our situation for the next life, for the next body depends on the state of mind at the time of death. So what about the small children, just babies who are dying but who don't have their mind very much developed? Do they become worms or what? Generally, of course, as you pointed out, generally children's consciousness is not so developed. Takže jak jste říkala, většinou vědomí dětí není moc vyvinuté. However, in that childhood stage, they have not performed any activities which are considered to be, shall we say, sinful. Ale oni ve svém útlém věku ještě nedělali žádné činnosti, které by se daly pokládat za, nazveme to, hříšné. So, the system of karma works that when one is in a lower species, for example, like an animal, he automatically goes up. Takže systém karmy, celý systém funguje tak, že pokud je někdo v nižších formách života, jako například zvířecích, tak jde automaticky výš a výš. So similarly, a child, a baby who dies, yes, he will get another opportunity at human form of life, generally speaking. Podobně i novorozeněk, pokud zemře, tak obecně řečeno dostane zase příležitost v dalším lidském těle. Yes. There is written in the scriptures that this stuff here happened because by some mistake that happened some mistake, and since that time it came to this point. What was the mistake? What happened? Why this stuff is here? For the individual or for? No, this whole thing. Ah. This is wrong, right? So why is it? How? I see your question. Okay. Že je to otázka jako celý hmotný svět, že v podstatě je něco špatného, takže že vůbec to vzniklo na základě nějaké základní první chyby. Se to všechno začalo rozvíjet, tak co byla ta chyba? They say in the scriptures that everyone is going to make it. That is just question of time. Someone earlier, someone later. And then in Gita there is written in some chapter, I don't remember exactly where, but there is written that the Krishna says that some are the enemies of the world, and that he's going to put them again and again into bad parents. Okay, we'll take one question at a time. He said they will never come to me, and you said, Yeah. in another scriptures is written that everyone is going to make it, and there's written that they're going to. Okay, we'll address each one. Takže tohle pak je druhá otázka, že ona četla někde v písmech, nebo... Very good, you've been thinking quite a lot. Very nice. Je velice pěkné, že už je docela daleko ve svém uvažování, takže na některých místech... First thing is that the material world is not a mistake. Takže první věc, teď se ještě vracíme k té první otázce, že hmotný svět není chyba. Material world is a prison. Hmotný svět je vězení. A prison is not a mistake. A vězení není chyba. It's supposed to be there. To se očekává, že nějaké bude existovat. Now the living entities who misbehave, they get put in the prison. Takže živé bytosti, které se chovají špatně, bývají vsazeny do vězení. They made the mistake. Oni udělali tu chybu. And their mistake was that they didn't behave properly. A ta chyba byla, že se nechovali správně. They didn't utilize their freedom very well. Že nevyužívali správně svoji svobodu. And now their freedom is taken away. Takže jim je ta svoboda odebrána.
Nobody likes to go to prison because it's it's not a nice place to be. Že nikdo nejde rád do vězení, protože to není moc pěkné místo pobývat. And this material world is like that prison. It's not a nice place to be because there's so many punishments we have to undergo. Takže to je tento hmotný svět prostě není pěkné místo k bytí, protože je tady spousta utrpení, spousta trestů, které si musíme vytrpět. The other question was regarding the living entities going back to the spiritual world. Yes, hopefully they'll all go back. I must translate these questions. The second one že druhá otázka byla, že na některých místech v písmech je psáno, že všechny živé bytosti nakonec se vrátí domů, jak četla, nebo do duchovního světa, ale v Bhagavad Gita Krishna říká, že démonské závistivé osoby bude znovu a znovu dávat do špatných rodin a znovu k pobytu v hmotném světě. Yes, hopefully they'll all go back to the spiritual world, but it's their choice. Takže ano, doufejme, že se všechny živé bytosti vrátí do duchovního světa, ale záleží na jejich rozhodnutí. Some people may not want to go back to the spiritual world. Někteří lidé třeba ani nebudou chtít jít zpátky do duchovního světa. They like it here. Se jim tady líbí. So they have to stay here. Tak tady budou muset zůstat. Some people, if you put them in prison, and then after they serve their term, say 10 years, and they get out, first thing they do is make some crime and go back in again. Třeba někteří zločinci jsou 10 let ve vězení, odsedí si svůj trest a pak první věc, když je propustí, že udělají nový zločin a zase se tam vrátí. So that's the choice. That's the free will of every living entity. Takže pořád záleží na svobodné vůli každé živé bytosti. Maybe one more question? No, we don't. Okay. So thank you very much.